Ahoj, moc vás zdravím z dnešního videa. Toto video bude o souhvězdích a také o hvězdách, které můžeme využít při orientaci v terénu. Na začátek bych pro zajímavost ráda uvedla fakt, že když pozorujeme noční oblohu, může se nám zdát, že v daný okamžik pozorujeme nekonečně mnoho hvězd. Ve skutečnosti jsme ale v tu chvíli schopni spozorovat pouze 3000 hvězd. Lidé už hvězdy na obloze pozorují mnoho a mnoho tisíce let. Proto se je pro lepší orientaci rozhodli uspořádat do obrazců, čili souhvězdí, a dali jim různá jména. Díky tomu dnes na severní a jižní obloze pozorujeme asi 88 souhvězdí. Je třeba si ale také uvědomit, že vzájemná poloha souhvězdí a hvězd v nich se nemění. Co se nám ale mění, je poloha souhvězdí vzhledem k obzoru. Proto tak souhvězdí nevidíme vždy na stejném místě a může se nám také stát, že je uvidíme vzhůru nohama. Také to má vliv na to, že ne všechna souhvězdí vidíme po celý rok, ale můžeme je spatřit jen na jaře, v létě, na podzim nebo v zimě. Některá souhvězdí mají ale to štěstí, že se nachází blízko severnímu pólu a proto je po celý rok vídat můžeme. Tyto souhvězdí nazýváme cirkumpolární neboli obtočnová. Právě těmto souhvězdím cirkumpolárním a pak také letním se budeme věnovat v dnešním videu. Více už bych vám řekla v následujících obrázcích nebo fotografiích. Prvním souhvězdím, které vám chci dnes ukázat, je souhvězdí Velké medvědice. Toto souhvězdí je v našich zeměpisných šířkách cirkumpolární a proto ho vídáme po celý rok. Souhvězdí je pojmenována po arkádské princezně Kalisto, se kterou měl řecký bůh Zeus syna Argase. Diova žárlivá manželka Héra však Kalisto záviděla jí krásu a v žárlivosti ji proměnila v medvědici. Zoufalá Kalisto pak bloudila po lese, až jednou potkala svého syna a chtěla ho obejmout. Arkas však v obraně zamířil na velkou medvědici kopí, ale v poslední chvíli naštěstí zasáhl bůh Zeus a proměnil ho také v malého medvěda. Díky tomu na obloze dnes vídáme jak velkou medvědici, tak i malého medvěda v podobě souhvězdí. Součástí souhvězdí Velké medvědice je souhvězdí Velkého vozu. Když ho vídáme na obloze po celý rok, nejlépe je viditelné právě na jaře. Dále bych vám ráda ukázala, jak můžeme využít souhvězdí Velkého vozu k nalezení hvězdy polárky, potažmo i souhvězdí Malého vozu. Zemská osa totiž míří přesně na polárku. Ta na našem hvězdném nebi stojí stále na jednom místě a my tak můžeme si jí pomocí spolehlivě nalézt sever. Leží totiž přímo pod ní. Tedy na obzoru ve směru, kterým se díváme ve chvíli, kdy jsme natočeni právě k polárce. Když se pozorně zadíváme na obrázek, vidíme, že dvě hvězdy, které jsou součástí Velkého vozu, jsou propojeny spojnicí, která má červenou barvu. Tato spojnice je označena malým písmenem A. Pokud bychom tuto vzdálenost vynásobili pětkrát přímou čarou, podaří se nám snad najít hvězdu polárku. A my víme, že pokud půjdeme za touto hvězdou, tímto směrem, půjdeme na sever. A jak vidíme, polárka je také součástí souhvězdí Malého vozu, dalšího z cirkumpolárních souhvězdí. Posledním cirkumpolárním souhvězdím, které si dnes ukážeme, je souhvězdí jménem Kasiopea. I když je toto souhvězdí pro nás viditelné po celý rok, nejlépe ho na obloze budeme pozorovat na podzim nebo v zimě. Souhvězdí je pojmenováno po etiopské královně, která se vychloubala, že jí dcera Andromeda je krásnější než mořské nymfy. Tím ale urazila boha moře Poseidona a za trest musela svou dceru nechat přikovat ke skále jako oběť mořské obludě Cetus. Řecký hrdina Perseus ale Andromedu zachránil a vzal si ji za manželku. Jedním ze souhvězdí, které bychom mohli společně pozorovat na táboře, je souhvězdí Labutě. Nejjasnější hvězdou je zde hvězda Deneb, která má představovat ocas a zbytek má zosobňovat Labuť a její dlouhý natažený krk.
Kvůli své podobě je ale toto souhvězdí také označováno jako severní kříž. Posledním souhvězdím, se kterým vás dnes seznámím, je souhvězdí Liry. Nejjasnější hvězdou je zde hvězda Vega. Toto souhvězdí představuje podle antických bájí Liru největšího zpěváka a také jednoho z největších antických hrdinů Orfea. Orfeus byl synem boha Apollona a nymfy Kaliopé. Orfeus zpěv dokázal sklidnit divou zvěř i bouři, čehož využil například během výpravy Argonautů za zlatým rounem do Kolchidy. Orfeus si dokonce dokázal svým zpěvem obněkčit vládce podsvětí Háda, od kterého dostal zpět svou ženu Eurydike. Na závěr bych vás před drobným úkolem chtěla seznámit s orientací podle pohybu hvězd. Pokud na noční obloze kvůli počasí nevidíme žádné orientační souhvězdí, ale vidíme aspoň nějaké hvězdy, můžeme jejich pohybu použít k přibližnému určení severu. Ze dvou pevných bodů, například dva zapíchnuté klacíky, které na obrázku vidíme, si vytvoříme zaměřovač, který umístíme tak, aby byl v jedné přímce s libovolnou jasnější hvězdou. Nám přímku představuje fialová čára. Hvězdu pozorujeme. Po několika málo minutách se začne z našeho zaměřovače posouvat stranou. To je způsobeno rotací Země. Podle pohybu směru potom určíme světovou stranu, na kterou hledíme. Pokud se hvězda pohybuje po oblouku doprava, díváme se k jihu. Pokud se hvězda pohybuje po oblouku doleva, díváme se k severu. Pokud se hvězda pohybuje nahoru, díváme se k východu. A pokud se hvězda pohybuje dolů, díváme se k západu. Jediná polárka se nám ale pohybovat nebude. Největší pohyb zaznamenáme u hvězd nízko nad obzorem. Na závěr vás čeká ještě drobný úkol. Za chvíli se vám vždy objeví po 20 vteřinách na obrázku nové souhvězdí. U souhvězdí bude ještě Morzovce napsané číslo. Toto číslo pak označuje pořadí písmena ve jméně toho souhvězdí, které na obrázku uvidíte. Všechna písmena, tak jak jdou za sebou, vám potom dají tajenku. Tajenkou je jméno dvojhvězdy, které tvoří velkou medvědici. Abych to lépe vysvětlila, pokud na obrázku uvidíte souhvězdí, které by se jmenoval Karel a u něj by bylo číslo v Morzovce napsané 1, vy víte, že budete hledat první písmeno, tedy K. Pokud na druhém obrázku bude souhvězdí jménem Petr a u něj bude v Morzovce napsaná 2, vy budete hledat druhé písmeno, tedy E, a tak dále a tak dále. Tak pojďme na to. Všechno. Doufám, že jste se dozvěděli třeba něco nového a já vám přeji hlavně pevné zdraví a silného ducha.